zde zase animační prostředí, které se jmenuje Pontiní. A zde v reálném čase animujete dané sekvence. Se vnímá Cry Engine 3, který je výběrný. Byl vytvořen filmu Perfect a byl poprvé implementovaný v roce 2011 na hře Crysis 5. Je implementovaná pomocí nástroje Cry Engine 3 Free SDK. A krom toho, že umožňuje tvorbu her a aplikací, tak kromě her, tak můžeme to být v tom animaci. Což je docela zajímavé pro Hollywood. Protože, takže národní na tomu filmu obsahá prostě. A my se podíváme na výhody. Na hlavní výhody to je, že které by bylo vlastně přímět toho programátora, aby využil jeho možností. Tak je to opět program zdarma. Zdarma s tím, že to stále pro nekomerční účely. Když se bude chtít hrát ten zdroj nebo prodávat následné produkty, tak musí učit s tím, že bude tam vznikat něco se na to. A něco pokračnější technologie, když se na to máme, má tam lepší nasycování, lepší teselace, lepší dynamické změny prostřední, například při kolizi, což je tam zajímavé. A je i tak si lépe optimalizujeme po hlavně proporci do místě. A jak to má výhodu? Jak jste viděli, tak například ten audio má celkem srozumitelné ovládání. U toho krajně, že už to je ten pravda a to ovládání je různě pohlázené a je jaksi neintuitivní a to, co byste čekali, že najdete zde, tak najdete i někde. A opět má následek do toho hlasovní. Je to běžné, ale to je hodné, kdyby se těchto v globálních centrech, v SDKčkách, objevili i na zdroje toho, kde se to bude. Do důležitého operace, například se to zde je jednoduchý obrázek, kde se jednoduché scény, kterou jsem vytvořil v dávné ruce, je vidět, že všechno, co vytvoříte, tak už se reálně renderuje a reálně vidíte, jak to bude vypadat v dané hře. Není to offline rendering, který je užívá například u 3D Maxu, kde se například hrajete s rovnými montáry, který by to bylo složitější. A my se podíváme na Google a přednášky, to jsou alternativní smysly, Google je distribuce hry. Co vás tam bude čekat, to nás tam čekat. První tady bude Cloud Gaming. Vlastně máte nějakou skupinu serverů, které jsou vzájemně propojené. A tyto servery vypočítávají operace, které následně posílají nám uživatelům. Tento způsob je využíváme například při ukládání dat, při synchronizaci účtu a nyní byly vytvořeny ke hraní. A funguje to tak, že vy hrajete na svém počítači, ale počty se provádí na serveru, tím pádem můžete hrát 80 her na jednom počítači zároveň, můžete to být jak jakýkoliv graf, jakýkoliv grafický oběd, ale na počítač se na ně zahřeje na samé sebe, protože všechno bude vyčítává cloudové centrum. Podíváme se, jaké máme ten cloud gaming. Jak jsem říkal, to nezávisle na platformě, protože pokud když jsme měli ten kladový prohlížeč, tak všude byl jedním způsobem ten Windows, AWS, Android, všude, tam všude, nezávisí to věc na platformě. A mám sice na výhodu výhodu, jak jsem ti říkal, jak to funguje, ale stanice uživatele vůbec nezpracovává dané operace, což může být kámen úrazu, který je celá hrvají, protože to je to zabíjí. Vy když si koupíte hru v kabinu, tak ji neinstalujete, ale pouze spustíte do Google Drive, že se instalujete sám a hrajete v prohlížeči.
nic nestalo úplně do lokálního účtu. Všechno se odehrává v flowu. Ale samozřejmě jsme se uvědomili, že jsme se nevěděli a to je hlavně nutnost stálého kolegního připojení. Ideálně nějaká optika, starostel, která prostě nemá problém s přenosem velikostmi. Musí se to pohybovat, prostě je tam velmi vysoký datový přenos. Když jsem zkoušel Cloud Gaming a zkoušel jsem to na svém ADSL internetu, tak jsem zapnul pouze službu a přišel jsem zpátky, protože prostě pro to bylo to ADSL. A pak jsem to testoval na internetu asi ve třetí dny, respektive. A když už všechny spadly, tak jsem tady byl šířil všech 18 megabitů za sekundu, tak tam už mi to jakž tak. Podíváme se na nějaké základní služby Cloud Gamingu, online. Online to využívá velký nový technologií, je to velmi už naprosto přivodivé, má to velmi silný marketing, takže de facto mluví každý škubrt. Já mám online firmy, jako ostatní, takže jako Balikai. A jak se říkalo, jsou na stejné výrobě jako obecně. V tom online je zajímavé to, že viděli se tady na stavu na stavu. Detailů je HD rozlišení a hra se tam 30 FPS.
a zde si byl nějaký jogel a se pustil hádat do ve 4 ráno a zahraničky spali. Jinak, abych vám řekl přibližně, kromě datové toky, tak za 2 hodiny hraní jsem vyprodukoval na Twitter kolem 160 kvalitů. Takže opravdu nic, co máme SL. Pro webové rozhraní nemůžete vyvíjet hry, které jsou nějak graficky náročné. Ne, že by musel být špatné graficky, ale nemůžu být velmi popracované do hloubky. Takže vám třeba toto zakončení z toho webové rozhraní. A rozdíl je mezi webovým rozhraním a cloud gaming je ten, že webové rozhraní už využívá prostředky počítače. Tím pádem bere si z grafické paměti, bere si něco z procesoru, takže tam už tam nebude znát. Například jsou nějaké složitější flashové hry, tak to opravdu dává záhu k tomu počítači. Dále je velkou výhodou to, jak opravdu vidíte, že to není závislé na platformě, takže kde rozjedete pro knížeč, rozjedete pro aplikaci. Pokud se nebavíme o nějakých licencích, protože například flash, jak je známe, tak dobře nejde na zařízeních, tak jsou více vyšší. My si vedeme pár webových rozhraní, takhle způsobů vývoje pro webové rozhraní. Takže Flash. Ve Flashi se dá programovat jak na web, tak i offline pro klasické počítače, zde je například umělecký díl Machiavelli, tak se a máme ty design technického studia. Nejvíce mi bavíme na Kinoveru to, že my si koukám na boldy pro vás klíčat. HTML5 je poměrně čerstvé. No, jak se to vlastně, protože HTML5 není ještě nestandardizovaná standardizace, HTML5 se plánuje na 2014. A to všechno může možná se zde tak vlastně vykoníme, jestli to bude takto krátké termínu. A co vlastně HTML5 může? HTML5 chce vyrovnávat flashy, chce vlastně zbourat všechny pluginy pro hodičích a chce nastavit jakousi standardizaci jednotlivé. Takže HTML5 už umožňuje 3D modeling, což je dostala fantazie, trošku jsem zahrával v Canvasu, který umožňuje výkres grafiky a tam opravdu je možné renderovat 3D objekty. Zvuk se implementuje pomocí audio a umělou inteligenci programujete pomocí programovacího jazyku JavaScript. A JavaScript má všechny tyto body úzce od WebGL, které je zapsané, které vychází z OpenEL, což je vlastně API pro mobilní. Zde je vymáhá vytvořená internet kapturou, takže vidíte, že kritická stránka je velmi slušná. Když je vnuchá. Obrovským kultem je Angry Birds. Angry Birds byl takový, že předělá do automatiky CSS3.